České dráhy ve směru Kolín. Pravidelný odjezd 10 hodin 1 minuta. Na nástupišti číslo 3. Thank you.
Ne, pravý. A teď udělali odjíždějící fotku. Poslední kříž, to poslední. Za celou dobu nesměli, ten tam byla nějaká nálepka. Ne, ale že tohle jako nikdy regional smrtku nebyl, ale už to s tou nálepkou přijel. Tak jo, tak se tady chovej slušně. Tak můžu? Povolej prstu, jo, to slyším. Tak fotím.